Ripokoi. Si pusni. Kdo je? Osud. Jo, to jste vy. Jste železničář. Co, nelíbím se vám? Ne. Proč? Vy jste dost sexy? Vypadáte spíš jako blbej komik. Blbej? Co máte proti komiku? Nebo proti železničářům? Měla. Nevnímám je pouze. Jste hodil vy? Ne, to byl nějaký železničář. Chcete si taky hodit? S váma se nebudu zahazovat, vy! Ježiš, nestalo se vám něco? Nechte mě. Co si to dovolujete? Výnosnější. Čem vy vlastně děláte? Na beto. V lesi? Vy jste drvoštěpka? Závodím přece na saních. Na saňkách? Je, taková infantilita. Tak to se vračíte železničář. Jo? Jenže tam si prý zase moc nevyděláte. A v amatérském sportu, jo? To bys rád věděl, víš? Au! Ale stejně zajištěná existence to není. Aspoň je to zábava, ty. No, zábava. Spíš nuda, ne? Pořád chcete někam drnčet po prdeli. Nebo to nedrnčí? To je jasný, že drnčí. Jenže po celém těle rozumíš. Protože já přitom ležím a nesedím na zadku, jako ty v ty tvý zajištěný existenci, rozumíš? Takhle to drnčí celým těle. A víš, jak musím mít silný záda a šílový spáv a ruce a zápěstí. A už jaký mám břicho, šáhni. No, tak já budu šáhat tady na tebe. Boj se, prašť. Tak přece tě nebudu mlátit do břicha. Já prostě chci taky vyzrát. Rozumíš tomu? Ty snad nic nechápeš. No a... Počkej.